Tak čau to lidi, tady je Michal a Zekir, klid. Čau tě. A vítáme vás u další parkour mapy, tahle mapa nemáme jenom, prostě se jmenuje parkour mapa a mám tu mapu z e-mailu, takže mě ji poslal náš věrný fanoušek a co bych vám o téhle mapě řekl, tak co jsem se tak procházel, tak je to mapa maximálně na 20-30 minut, takže uvidíme, za jak dlouho mi to proskáčeme. O, to nevím. Tak jo. A říkám, jsme tady na poušti, je to flat mapa, takže asi si to můžeme jít proskákat, ne? Jsou tam nějaký cedulky, no. Takže já si pouštím stapky, dneska máme pátek, 4. září, čtvrt na 2 odpoledne a vítejte u mé první mapy. Mapu postavil Dava 456, tudy. Odkaz budete mít ke stažení v popisku, že tam budete mít jiný obrazy, protože taky tady ten jeden, taky otevři to. Taky ten jeden zničil, protože ten vůbec zavřel dveře, dík. Tak musel ten obraz zničit, aby jsme se vůbec tamtu dostali. A když se ještě spawnou někde úplně mimo. No. Takže máme tady nějaký irony, musíme skákat po ironech. A tam je dozadu koukám no, pa, šaka mala, chamala, chamala. A my koukám dozadu i pouštní chrám, ty jo. Sám potom můžeme i ke konci dílu podívat, co tam je, jestli tam tam něco bude. Jestli už to nevybral autor tady ty mapy. Půjdeme se tam potom podívat. Jak se to dává spawn point, či jak? No, spawn point, já se to taky dám, protože no počkat, jestli jsem ještě na skype nerušit. Jo. A já si musím, já jsem na to pomněl napsat Ačko, že spawn point mám. Skáču. Hezky, skočil jsem to. Ne, myslím, že to tady předtím, že říkám, co dělat asi. Tue. Ty jsi to skočil? Já jsem s tobou poskočil. Bad. Dobré. Co pak? Niž. Huk. No, hej. Funguje mi medzerník? Hej, funguje. Jsi asi umřel? Jo, už tohle jsem se pádou, jak jsi umřel. Jak tam jenom háková červená postavička. Jsou tady, je tady hodně kaktusů. Hej, já tam prostě nedoskočím. Tak ještě chvilku, pak se tak ke mně můžeš portnout, nebo ti tady pustím checkpoint. Já jsem to odšural. Ty skočil rovnou tam z toho jednoho, co? Mhm. Checkpoint, tak to pustíš? A teraz kde je tu? No, asi nahoru, počkej. Hodol jsem to. Stejně bychom to měli přežít, že tady odsud spadneme, ne? Stají no, tu už ne, o chvíli. Tu bude lavička. A to se dá taky malinko očurat. Fajně, jestli ti to dojde. Čo? Jak se tady dá očurat? No, však dookola prejdeš. No, a my nebudeme svině, my to proskáčeme, tady se dá taky očurat, lobok jsem si to zkrátil. To proč za to chtěl skočit hned za takhle to vzduchu zpomalilo. A tak těž to je trošku boba, že to takto robil, že se to dá dookola prejsť. Tak počítá v tak třeba počítá z poctivosti, těch se to skáču. No, tak poznáme. Co? Tak, čo? Počkej, nevrátíš se, nevyspíme se. Na čo? On bude noc. Tak jsem myslel, že jsme rovnou měli den a nemuseli to psát. Hej, ale tady vyňávej voda na schlazení. Tam hoří postav. Zádu. Jo. Ty jsi spadnul? No dajte nevěř. Na. Kill. Dobře, můžete si musí. Aha, tak tady to je na jeden zátah, panečku. To je pohodička tohle ty slaby. To jenom prostě běží mamočka mezerník. Akorát, že se bojím, že se mi to za chvilku lagne a že spadne. Ty vole, na jeden zátah, fakt že jo. Hezky. Já jsem to radši nerobil, aby mě vyšlo. Dohrál si mapu, aha. Jestli se ti líbila, tak mi dej like. Postavil Dava 456. Jo lidi, tak jsme to zvládli, vidíte to. Zvládli jsme to. Za... Ty vole, na stopkách mám 4 minuty, 3,5. Taky jen čekej. Takže lidi, vidíte, zvládli jsme to, jsme prostě dobrý a... Já nevím. Asi tady musíme odbouchávat, ne? Taky je ta mapa. Počkej, jak já si ji vyscreenu, tak já si udělám tohle screen, ať to mám třeba jako miniaturu. Ty vole. Co to bylo? No čo asi? Dobře, že mě to nějak boostoval, co jsem byl hodně daleko od tebe. Já si tady udělám takhle screen, počkej, F1, F2. A no, screenek. A řekni, až to budu moc odpálit. Kde jsi, ty jsi tam hore? Já jsem. Já jsem teďka zase na tom konci. Tady ti vyvitou tímtička. Můžu odpálit? Ne, já nechcem spát.
No, můžeš. Připravit k výbuchu. Prásk. To je tam taková řetězová reakce. Co? Aha, tak tady to je moucho. Tady to asi daleko od sebe. Jo, co s těmi TNTčky je? Tady jsou dvě TNTčka od sebe a jedno z toho nebouchne. No to prostě... No konečně. Tak byl asi malinko nějaký bug. A tady jeden snad přežil. Tyvo, taková díra tam. Taky, co to je za díru zase? To nie je. Ne, jak do? Tak to zničíme rukou tyhle ty bloky, pojď hop. Hop. Tyvo, to nějaký hluboký. Ta lába. No. Viděl jsi taky to hluboký? No. Pěkný, co? Výbuch. Čivo. Kolem ty vody to přežilo. Ještě spawn tam nemáš zádu. No to na můj spawn. Ty ze spawnu už nikde jinde. Ještě jsme vlastně chtěli jít do toho chrámu, co? Tak já dám den. Fire. Fuck. O, tu jsou dobře propadly ty TNT. Čivo, taková díra. Až do. Tak jdem do toho chrámu, Zakir? No. Tak pojď za mnou. Myslím, jo tamhle, dobře. Věděl, že někde tady tudy. Tak uvidíme, co tam bude, jo, máme... To je jeden z nejkratších parkourů, co jsme kdy hráli, co? Teraz se laguješ. Takže nevím, co jsi nepojedal. Ne, říkám, že tady to je jeden z... O, dva dia. Železo. Zlato, železo. A železo. Jo, ty mi to těž přijdeš. Stížuješ furt. Já jsem zákona chtěl pojat a natočit se v těch čestkách. Ach jo, takový pěkný dva diamantíky tam byly. Ještě kde je ta díra, co? Hezky. Hezky. Hezky, hezky. Hezky. Moc hezky to je. Ohňostroj. Už to odpal. No však už. No. Zrovna tu chvíli, to bouchlo, jak se to laglo, malím to. No, a z chrámu taky skoro nic nezůstane, ještě tady potom máš jednu stěnu vzadu. To si šikál. Já tady nic. Žádnou stěnu nevidím. No já ještě jo. Teď už tady žádnou nevidím. No. Tak to ukončíme? Počkej, já se ještě odpálím na závěr. Podívej ty. Kam? Pozor. No, říkám, že tam jdu, kaž... tak... Ty pojdeš tu vedle. Ach jo. Ne. Tak dík, no. Počkej, to ještě urobím redstone. Počkej, každý odpálí tomu druhýmu, ne? Tak se jenom zapalovat, že každý to odpálí tomu druhýmu. Ne. Jo? To bude páčko. Nebo tam dej páčku, jak stojíš. No a teď by to malo... Jsem doprostřed mezi to. Takže dáš doprostřed páčku, tak... To odbuchneš najednou. No, takže tak. Mám to odpálit? Aha, tu ta voda nějak stekla. Ne. Aha. Mhm. Ne. To by to nějak nechtěl bouknout? Tyvole. No, bo to musí být dookola. Tyvole, proč to bucha furt? A nic. Nebuchaj. Tyvole, že to musí být redstone. Ok. A. Počkej, co když asi přišel z kolečeho, já jdu otevřít, jo? Mhm. To zatím otestujem. Tak jsem tu, tak čekej. Ne, čekej! Tak já to iba testujem, či to funguje. Vádně funguje.
Jo. Pa čemu? A umíš to, ale ti to ukážu. To robím tak rovnako jako za Karichus. Proč to nejde? Tak já by to neumíš. A ještě jsem si dělal survival, aby tě to vyhodilo, nezapomeň. Čekej. Zkus to. No bo to se roztěčí. Ty vole, mě to dobře vyhodilo. Já jsem byl ještě nad tebou. Ne, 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 ne. Ty vole. Taky jsem se trefil. Ty vole, teďka kde budeme? Teďka kde jsem? Ty vole, jsem někde v lávě. Honem game mod 1, dělej, dělej, dělej. Dobrý, přežil jsem, snad. Já jsem někde v lávě, mě to spawnulo. Co tebe? No mě tam jde vtedy. Tak to ukončíme. Děsí. Tady za tebou. Můžem? Co? Taky ne. Tak se laguješ, tak já nevím, co hovoríš. Ne, ptám se tě, jestli můžeme to teda ukončit. Tohle video. No zase se laguješ. Halo, halo, už je to normální? Nic tak. Nic nerozumím. Tak to ukonč. Tak jo, jak mi to teda pro dnešek ukončíme, děkuji vám za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte ho ohodnotit, rádi si vaše hodnocení přečteme, tohle byla pěkná mapa, krátká, takhle to máme rádi, ne žádný 3-hodinový díly, co? No. Tak jo, a my se s vámi teda pro dnešek koučíme a zase někdy, ahoj. Čus.